Herečka Dagmar Patrasová dnes odpoledne havarovala jen kousek od své vily na Pražských Vinohradech. Stalo se tak v den 79. narozenin jejího manžela Felixe Slováčka. Herečka se na místě odmítla podrobit dechové zkoušce. Jen pár metrů od domu nečekaný náraz. Dagmar Patrasová havarovala doslova před plotem zahrady své vily na Vinohradech. Její vůz zůstal na místě s otevřenou kapotou a vystřeleným airbagem na místě řidiče. Podle oznamovatele řidička osobního automobilu havarovala do jiného zaparkovaného vozu a následně do betonových zábran. Policisté se touto událostí zabývají, vyšetřují ji, nicméně řidička se na místě odmítla podrobit dechové zkoušce. V případě, že by řidička trvala na tom, že nebude se podrobovat dechové zkoušce a ani se nepodrobí lékařskému vyšetření, hrozí pokuta do výše 50 000 a 2 roky zákaz řízení motorových vozidel. Na místě byl po boku své ženy i Felix Slováček. Poté, co si všimli naší kamery, odešli dovnitř domu. Od slavného muzikanta jsme tak získali vyjádření až později. Nikomu se nic u nehody nestalo, všechno je v pořádku, Dáda je taky v pořádku, auto odtáhli, víc se k tomu vyjadřovat nebudu. Herečka bourala už podruhé, v roce 2018 po nárazu do jiného auta nadýchala 2,5 promile alkoholu a přišla na rok a půl o řidičský průkaz. Více informací o nehodě se dozvíte v dnešním Showtimeu za minutu 8. Kristýna Beranová, CNN Prima News.